Co se dá udělat s necelými 20 metry čtverečními, když máte strop vysoký přes 3 metry? Tohle je byt v pražské Michli, v ulici Pod Stárkou. Klidnější část Prahy s tramvají přímo za rohem a kompletní občanskou vybaveností a navíc s výbornou restaurací u Havlíčků, kde se určitě musíte zastavit. Byt se nachází ve 3. patře a na první pohled je jasné, že potřebuje kompletní rekonstrukci. Jenže právě tady začíná být zajímavý. Vysoký strop umožňuje využít nejen do šířky, ale také do výšky. Proto jsme připravili návrh, jak by se z dnešního stavu mohl stát moderní mikrobyt. Kompaktní koupelna, nová kuchyň a obytná část s místem pro stolování. A nad částí bytu spací galerie. Pro jednoho člověka jako startovací bydlení nebo pro investora jako nemovitost určená k rekonstrukci a následnému pronájmu. Nekupujete hotový byt, ale kupujete jeho potenciál. Více informací na www.milanbřečka.cz